Že dobrý den, dámy a pánové, jsem tady s malým bráchou. No a máme tady jednu takovou ovci v Čerčanech. No a ta se jmenuje B, s dlouhým E. No a nakrmíme ji trávou, že tady nic jiného asi není. Kdyby jí i jablka, je to beran, jak můžete vidět. A ještě tohle. A no jí ještě takovouhle tu. No. Máte tady přímou silnici, ale to asi sbírat nebudeme. Můžeme jí dát tady rovnou trávu. Mm-hmm. No vám si, vám si. Hodná bencina. Hodnej. Ještě třeba tady. Mohu to pomalu. Chceš ještě? A chceš? Jestli byste chtěli vidět ještě jednu. Jestli byste chtěli vidět další díly, tak dejte like, protože hodně lajků je pro mě hodně, nemusíte dávat odběr. A jestli dáte hodně. Jestli dáte odběr, jestli bude 100 odběratelů, tak se odhalím. A jestli chcete vidět ještě jedno video, jak vlezeme k tomu beranovi, tak dejte like. Tak dejte. Jestli tady bude 50 lajků, tak dejte aspoň 9. Dejte tady 50 lajků a jdeme k tomu beranovi, jo? Jo. Tak my už asi. No, kdyby něco, tady to video natáčíme v 7 hodin, takže. V 7 hodin. Je 19. Takže v 7. No a tady to je asi konec videa a dejte like. Naschledanou.